Ouais. Ježišmarja, se teď kouří. Lance was outside with an on AWP. On heaven up! Oh my god. Can you do this? Yes, good job! You are so good! I'm pooping. Kouci, to mi úplně zajebkává třeba. Fuck. They went to the topic. Chill, man, what the fuck? Shut the fuck up. Cover. Last window. Ty jsi to fakt tady hard. Mu tam naháčou všechno, co má, je rohlík, chleba, vole, máso, dej si obětná. Gulášek. Boty, vole. No běháš mu tam celý inventář. Ten byl dobrý. No nic, pičo. Prce obrci, prohrám to. Pičo, to zní jak Černobyl, vole. That is sounds of Titanic when he drowned himself. What the fuck? No. To vezmu já, kámo. You blind. Are you moaning right now? This sounds like my mother. It sounds like my mother. Did you fucked my mother? Fuck your mother? No, did you fucked my mattress? Do you want a BP? No. What is that? Do you want a BP? Did you fichen meine Mutter? Meine Mutter? Ja, deine Mutter. Deine Mutter. Meine? Meine? Deine? Deine. Meine. Meine Mutter. Já nepotřebuji víc nábojů, než kolik je hráčů. Construction. To jsou kokoti, vole. Tam by to jsme, jo. No vlastně ještě o jedno míň, než kolik je hráčů. Víc o mě musí slyšet. Co to je, vole? Já bych tě slyšel nahoře. Ten si asi moje dosti nekoupí, ale... Ven to vypo. Nebudu brát vypo. Bareček mě vytapuje. To víš, kde smoke, I cannot. Can you help me? Yes, smoke is wall. Yes, but I cannot see past the smoke. Yes, but actually no. Yes, if you went through the smoke, you can saw them. You don't understand anymore. Yes, we understand too much, but you can went... You don't understand English, so I'm not gonna... No, you don't understand English. You smoked the main. I was you there. Me beat? No. All the. No. All the no. City guys were A side. How can I see them through smoke? You understand? You understand that? But if you went through the smoke, you can see them. Yes, but I cannot see them. You understand what I mean? I go through smoke and they kill me. I'm not gonna fucking explain you, shut the fuck up and play the game. Aby si rád popíchnul. Apex, you are so bad. Very good job, Apex. Very good.
08 and you fucking talk. What? Very good. I don't understand. Delete the game, man. Delete the game, never play again. No. You. You. Apex, are you dead? Oh, what happened? Did you learn how to shoot? What? You have two kills. Did you learn how to shoot? Did you learn how to press the shoot? Did you learn English? Oh, I speak English better than you. Don't worry about that. What? Are you retarded? Are you retarded? I quietly don't understand you. Yes, because you are so fucking idiot, you cannot speak English and you cannot understand it. It's only game, why you need to be mad? Why you bully me? Why you bully me? Kámo, chtěl jsem to říct, protože to řekl dřív, napíš. Jako fakt? Jo, chtěl jsem to fakt říct. Nelžu ti, opravdu. Ne, lžu ti, protože já se ti chci líbit. Já jsem chtěl, abys mě měl radši, víš, jako... Říkat věci jak ty, tak potom budu lepší kamarád. Chápeš, ne? I turn off my because I'm in the action now. Ooh, send pics. Okay, look at Na. Tak nic. Má minus 70 poslední. Typu, že to netrefíš. Přidáváš kines uhel. To životně netrefíš. Víš, že už prošel. Nice. Kde je jump shot? Kde je kvůli style? Tady vlevo to je, tady no. Are you challenging me? Děkuji. A pánové, jdeme zde hrnout. Prosím, doprovázejte do mě. Teď tady skočíme dolů, jo. Tady to kam jdu zrát, ale pánem jdu zrát, jo. Musím vám otevřit, jo. Minimálně třikrát. Tak, raz, dva, tři. Je skoro do mrtvý. Dostávám tam minimálně 12 hitů. Bohužel, Desert Eagle je zraněná blízko. Ne na dálku. Tady my víme, že mám M4. Bohužel, M4 je hovno, protože se čekáme na rýži, je tam lepší, neboli Desert Eagle. Doufám, že si nebude letat zrovna vítr, protože bych šel o náboj, který by letěl do pravého úhlu, tam jde šipičo za les. Tak, teď tam hodím granát, protože vyleze za 3, no teď dostal demičko kot. No, teďka, no, omlouvám se, ale bohužel je lepší. Jasný. Lol. Hráče z vlastního týmu je prý na míši a Richard se svým dokonalým biopem dokázal, tak tohle jsme ještě v ISL neviděli. Nevím, proč na mě pod Uri míří a se svojí. Bote, přestaňte na mě mířit. Znechuť se mě to. Bote, prosím, otoč se. Děkuju.